Strana 28, cvičení 3b. Přečteme si zadání. Narýsujte obdelník OPRS, délka strany OP rovná se 3 cm, délka strany SO rovná se 6 cm. Jako vždy začínáme náčrtkem. Čili obdelník, tak obdelník, připomínám si pravé úhly, vrcholy pojmenuji podle zadání O, P, R. S doplním délky stran. Délka strany OP rovná se 3 cm, i ta protilehlá 3 cm. Délka strany SO tady rovná se 6 cm, i ta protilehlá. No ale to teda, ten náčrtek přece 3 cm, nejsou delší než 6 cm. To by ten náčrtek měl přece jenom odpovídat tomu, co budeme rýsovat, aby jsme měli představu. Takže ne, ne, ne. Takže já to trošku já to změním, protože, protože ten obdelník bude vypadat takhle, když ho narýsujeme. Takže znova ty pravé úhly. O, OP 3 cm, protilehla RS také 3 cm, SO strana 6 cm a tady také 6 cm. Takže pozor, musíme si dát pozor na zadání a pozorně číst, aby ten náčrtek odpovídal, je to sice od ruky, ale trochu by to mělo odpovídat tomu, co potom v konstrukci budeme rýsovat. Jinak by ten náčrtek neměl smysl. Tak, jdeme na to. 3 cm. Tak, protáhneme pravítko. Přímá čára trošku delší. 3 cm. Tak, tady začneme takhle. Jo, to pravítko jsem nemusel uklízet, takže 3 cm. No a já jsem zapomněl pojmenovat jeden krajní bod, takže to zvládnu teď čili úsečka OP o délce 3 cm. A teďka kolmice, na to potřebuju trojuhelník s ryskou, už vím, proč si tady nechávám víc místa. Tak posuneme si trošku stránku, abychom mohli přesně ovládat ten trojuhelník. A no a 6 cm, že jo? Takže já budu muset opravdu rýsovat až tam nahoru. Takhle. Tak, 6 cm, čili to je kolmice v bodě O, a teďka ještě kolmice v bodě P. Tak, trojuhelník dáme pryč, vezmeme si zpátky pravítko. teď bod S 6 cm vzdálen, protože tahle ta strana má délku 6 cm. Tak S a teďka bod R také 6 cm. Tak. Takhle odstraníme. Bod R Tady se mi podařilo trošku si čmárnout, tak si to vygumuju. No a teďka ty body spojíme. Tak trošku rovnějc. Tak takhle. Výborně. A máme obdélník. Můžeme to provést i trojuhelníkem. Takhle. Vidíte? Výborně. Tak, zápis. Narýsovali jsme obdelník OPRS. No a znali jsme délky stran. OP rovná se 3 cm a SO strana měřila 6 cm. No a důležité. Předělávali jsme náčrtek, protože jsme, nebo já jsem nepozorně četl a neuvědomil jsem si, jak která strana je dlouhá a udělal jsem v podstatě v náčrtku delší stranu OP než stranu SO a to ne. Neměl bych přesnou představu, co mám rýsovat. Takhle to je daleko lepší.